Tak a nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je kapela No Name. Kapela No Name za námi přijela až z Košic, že jo? Byla tady před pár lety, nevíte před kolika? 9 roků. 9 let. Ježišma, to je neuvěřitelný. No a to nás těší, že jste přijeli. Pro lidi, kdyby to náhodou nevěděli, 4 bratři Týmkovi, že? A já ty jména se omlouvám. Jestli nesedíte, jak to mám napsaný, tak to zkazím. Ale vy jste Igor, vás poznávám. Ještě vy jste ten vedoucí, že jo? Ještě takovej stále, ano. Pořád. Ještě stále. A pak teda Ivan. To jsem já. Ivan, Roman a Dušan. Dušan je nejmladší. No jo, tak on je to 9 let a ta vaše kariéra, teďko vy budete slavit 25 let nebo kolik, že jo? Už se nám to podarilo slavit a to je důvod, co jsme donesli. To je naša prvá LP platňa vůbec. Aha, tak po těch 25 rokoch, velmi rádi. To je krásný. Je, je to vůbec prvé LPčko a už je to vypredané, už se to dotlačí, takže asi jsme si počkali, sice čtvrt storočí, ale... No to je krásný. Je, tak ono je pro někoho je to směšné, lebo keď sa bavíme s Petrom Jandom z Olympiku, že máme 25 rokov, tak Petr sa tak pousmeje a hovorí, to jste na počátku, kluci. Já to jsou tyhle makropulózní chlapci, no, ale, ne, no dobře, ale 25 let je obdivuhodný. Druhá věc je, tak taky, že všichni nosili CDčka, teď se nosí vinily, protože vinyl je teď jako in teda pro ty fajnšmekry, oni normální lidi. Všechno streamují, dneska se streamuje i sex už. Fakt? No. A na jaké stránce, prosím, s kým se dala? Takhle, to se můžeme pak domluvit, já to mám v záložkách všechno. Ne, ale no tak je to na druhou stranu obdivuhodný kus práce a když se to už prodalo, tak je to vizitka toho, že to lidi pořád baví, ne? Určitě. Nebo že to docela poslouchají. No ale vy všichni vlastně kromě té muziky ještě, jak si na rozdíl od třeba některých jiných kapel, máte různý jiný pracovní vytížení. Vy jste začal hrát muzikálu, ne? Já jsem začal hrát muziku, tak jsem hrál celý život divadlo. Dokonce, když jsme přišli sem dnes mezi vás, tak jsme zjistili krásnou věc, že režisér vašeho programu, Braňo Holiček, keď mal 10 rokov, hrál Olivera Twista v Košiciach a já jsem mu hrál šéfa bandy. Jo, jste takhle se potkali. Bylo to 27 rokov, odkým se neviděli a celkom fešák je z něho, ano. A teraz naposledy, co jsem hral v Zlínskom divadle, v Mestskom divadle. Je to představení Ženy na pokraji nervového zhroucení. Jo, to je podle filmu, že jo? Ano, ano, ano. Almodovara. Ano, a každá žena by si to mala jít pozrit, lebo je to velmi pěkně podívaná. A pánové, co děláte vy? Já osobně už len Igorovi fandím, aby se mu cestou při těch všech věcech nic nestalo, aby nám taky z toho něco káplo, jak se hovorí. Jo, aby vám z toho taky něco káplo. No ne, tak děláte ještě někdo něco mimo to, ne? Tak vy máte už všichni rodiny dneska, že jo? Ano. Už máme jste rodiny. Plně v provozu, takzvaně. Ano, už jsme na jeho vonku, už jsou skoro všetky odplinkované. No. Takže už to je jakože velký pre nás pocov, speciálně velký, velký krok. A my ako, máme to šťastie, že sa môžeme venovať tej hudbe úplne naplno. Jo. A kým si Igor hrá predstavenia, tak my sme v skúšobni, tvoríme, pracujeme, vytvárame nové veci, potom mu to pošleme cez aplikáciu, že toto sme urobili a on odpíše, a to prečo? To je ten zdieľaný sex, čo ste hovorili. Jo, takže hobby, rodina, hudba. Ja by som ešte snáď dodal, že je pri tejto profesii našej ťažké čokoľvek robiť iné plnohodnotne, nie je to úplne jednoduché, lebo tým, že sme naozaj z východu, to už je naozaj blízko Ukrajiny, sa nacestujeme aj na váš trh, je to už trošku vzdialenosť, takže robiť niečo plnohodnotne iné, ako je kultúra alebo umenie, je náročné. Takže každý niečo rozbehol a jak to nabralo tie už veľké rozmery, tak sme viac menej museli uvoľniť trošku z tempa a venovať sa tomu naplno, aby to malo zmysel. Tým pádom výsledok je ten, že sme stále na trhu 20, 25, už mali 30 rokov. Ne, to, že to je normální, že kapela jenom hraje, ale u vás je takový zvláštní, že tady Igor učí a ještě hraje v divadlech, to vypadá, že jako času máte víc. No, ale ona si na ty koncerty ani nejezdí, potom jenom vás pozdraví na dálku, ne? Je pravda, že nedávno jsme hrali v Kolíně a přišla taká paní organizátorka a hovorí, na to, že je to No Name Revival, je tady hodně lidí. Tak jsme privítali.
privítali sme Kolín, že dobrý večer, drahý milovaný Kolín, tak za každým, keď sme v Kolíne, sa niečo udeje, pred 5 rokmi nám to sršne naháňa, ale dneska sme zistili, že konečne máme revival. Takže áno, nie si ďaleko od pravdy. Ja by som už tiež bol revival no name, aby som tam nemusel byť, ale v údzovkách je to dream job. S týmito pánmi a s ďalšími dvoma nič iné, keď človek nemusí robiť, tak je to víťazstvo. No to je. A druhá vec je, tak ty lidi, co přijdou, to je ta odpověď, že to má smysl nebo ne. Určite. Jo. Určite. A to byla pořadatelka v tom Kolíně? Jo, jo, jo. Ona se dívala, že přišlo tolik lidí. Už je bývala, je to v pohodě. Je bývala. To je pořád, je vidět, že měla takovou diplomatickou empatii. No, jako. Hlavně mala prehľad. Měla prehľad, jo. No to, že to je no name revival, čoče. Tady je hodně lidí, to je jako krutý přivítání poměrně. Zrovna vás to zozemlo například. No to vás ano. To je velmi důležité. Ne, to je pravda. No ale tak na Slovensku, tak pravda, Slovensko je trošku malý na to, že jo, abyste měli těch koncertů 100, tak to by Slovensko nestačilo. Ne, ne, ale teraz se to obrací po těch rokoch a mali jsme nedávno telefon z Trebišova. Poslán Trebišov, to vypadá, že je hlavní město Slovenska. Teraz ano, určitě. Já pořád, ne, ale o Trebišově, jakmile někdo mluví o Slovensku, tak vždycky to skončí na tom, že řekne, to se stalo třeba v Trebišově a vždycky dojde na ten Trebišov, já tam budu muset jet. No. A myslím, že pan Lasica tam byl na vojně nebo co? Nesom si jistý. No, mám pocit, že jo. Já mám pocit, seriál, že, seriál? Že vlastně Bratislava je taková dunajská pobočka Trebišova. Keď sa to pýtate nás, Košičanov, áno. Jo, pro vás. No a tak Košice skvétají ako celý Slovensko, ne? Jo, jo, jo. Jo. Napísali sme pesničku Chýbajú nám elity a padla jo. Vláda. Tak neviem, či to ešte chvíľku nepotrvá. No, tak u vás padá vláda ako počasí, že jo? Tam to je u nás pořád. Padla už aj padnutá vláda. Mne už to začalo nudiť, to sledovalo. Si vždycky přečtu, padla vláda, než jsem z toho byl vynervovaný. A pak jsem si to jako Italové, Italové to mají to samý. Oni to mají třikrát do roka, myslím. Třikrát, čtyřikrát do roka, no, no. No. Oni to je... berou taky jaro, leto, podzim, zima. Jako. Potom je Izrael a myslím si, že už je tam Slovensko. No, potom, no tak v Izraeli tam se zasekli na tom, že nechtěli furt toho Netanyahu. Ale to Slovensko v tomhle tom nikdy pozadu nebylo a vždycky to vypadá ohromně impozantně, ten nový nástup. Ano. Že teď to bude už úplně jiný kafe. No. To je jiná kapela, ale máte pravdu. No a pánové, jak se vám daří soukromý život? To je v klidu pořád? No, to stále stichli. Od října do prosince je to super. Potom ten prosinec je trošku zložitější. Potom je to zase trošku super. A od května do septembra je to tak nahoru dolů, keďže jsme strašně málo doma a práce doma je hodně takže, ale... Práce doma, já vždycky tohle, ty chlapi říkají, co děláte doma za práce? Jakože luxujete nebo všetko co? Všetko to, čo nerobíme, keď tam nie sme. Takže... No ale co to je? No, tak vychováme svoje deti, snažíme sa im... Ahoj, poď sa, máme výchovu, je 9 hodin. Takže teď ti ukážu, jak se zdraví, když vejdeš do místnosti, řekneš. Ne, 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 to nie je úplne tak. Hudobné nástroje napríklad. Jo, hudobní, no jo, tak to... A to máme na starosti my, keďže to je náš fach. Napríklad, no, tak když máte hudebně nadaný děti, to je váš problém. Sú, no. Je to ich problém, je to ich problém, protože mají ten talent a bylo by škoda ho nechat. Jo, tak mě to... právě to, ne, to odpadla tahle výchova hned. No, no ale tak jinak nic neděláte, než učíte na ty nástroje, ne? No tak vždycky tomu předchází tak 30-minutová hádka, samozřejmě, lebo sa im nechce. No a potom už to nejak ide. No, tak to je hodina napríklad. No, tak keď prídu no, tak, tretí, máme ich ešte 23, jo? No vôbec nie, vôbec nie. To. Ne, ne, ale... Chodia aj do školy, samozrejme, tie naše detská. Chodia aj do školy, čiže musíte sa s nima loučiť. Pak je vítali, přijdou ze školy, že si vám nekřičeli, že táta ešte není úplne ready, anebo že nieco studuje a tak dále. Ne, mne sa vždycky líbí, a ty ženy to taky používají, že je potřeba, ale ženy, nemyslím tu jejich práci, říkají, že je potřeba, aby se ten vrátil, aby dělal doma to, co nedělal, protože tam nebyl. A já si vždycky představuju, taky chtějí ty kutily, že jo? Ty, aby šrouboval něco, poličky, přijakyhle ty debility tyhle ty. Já... Muž jako. Já jsem se tak podujal, že teda budem ten kutil, jako hovoríte. A... Vy jste kutil, a len jsem se podujal na to. Už jsem zjistil, že nie som, ale hlavně kvůli manželke milované, lebo my čakali prvého syna a hovorím, tak toto tu teraz robotníci, natriem to na bielo. Ona, super, ja si to pozriem.
Počkaj, nechaj ma to urobiť, ja ťa zavolám, keď budeš sa... Nie, ja to chcem pozrieť, tak bola v tom očakávaní. V 8 mesiaci tak dala si ten hokerlík, sadla si, ja som na tej pavlači... Ona sa dívala přímo na hokerlík. Ale sa, to je ten pocit, keď robíte niečo a tu cítite, že... No ale jakmile tam je dozorce, tak je to lágr, to nejde. A začal som to natírať samozrejme, ona hovorí, ale veď to nie je biele, to je iba mokré. A ja hovorím, láska... To je prvý nátěr. Tak se vrátíme k fyzice. A hovorím, to je prvý nátěr, musíš vyčkat. Aha, no. Počkáme pol hodinku, stále je to mokré. A hovorím, ano. Dobré láska, no. Druhý nátěr, no a pri druhém nátěru hovorím, nechaj to tak, zájme robotníkov, toto nemá zmysel, aby sme to ukončili skoro, ako sa narodí prvý syn. Takže ja som to rýchlo zabalil a dneska to robia robotníci, tí, ktorí to vedia. No, no. A všim som si, to je na Slovensku, možná je to moje zdání, to mne môžete vysvetliť, že tam často tie dvojice i psihádce používajú to oslovení lásko. To mě zaujalo. Lásko, já jsem ti to opakoval nesčetněkrát. Ona říká, ale lásko, to lžeš teďko, protože jsi mě to nikdy neřekl. Ale to lásko se tam vkládá jako mezi ty ataky, ty agresivní vlastně. To je prvá úroveň iba té hádky. Jo, plná. Ale potom, ta láska tam je takový jako potom to jde, pepřík. Určitě. Jako. Lásko, a teď dobře poslouchej. A teď přijde kanonáda, že jo? Ano. Moja žena to vymakala tak, že už sa tak snehádame, už láska tam nie je oslovene, je samozrejme medzi nami. A najčastejšie už, keď vieme, že dochádza k tomu, že som dlho preč, tak ráno vstajem na hoteli a poznáte to, keď ste unavení a neviete, kde ste, že proste identifikujete. Áno, to ja mám púl dne. Áno. Tak ja vytočím prvé číslom. Ahoj, Silvika, ako sa máš? Vieš čo, neviem, kde som, neviem, kto som. A Silvika, v pohode, si Igor Týmko, môj manžel. Môj manžel. Hneď. A večer, hovorím, idem spať, ona povie, želám ti, nech sa ti niečo krásne sníva. Hovorím, ďakujem, o mne. Moja žena to má takto. No, tak je to lepší, ona ví, že potrebujete navést trošku, kam směřovat. No a je dobrý taky na to teda odpovídat tou láskou? Ne. Když ona mě řekne láskou, už nelezeš na nervy říct láskou, ale ty mě taky? Závisí. Závisí, kde to chcete dostat, no. No tak, no ne, tak já bych rád se z toho vysmekal, hlavně, ať mě neříká lásko, když mě nadává, že jo. Ale protože když neříká lásko, tak mě pak nemůže říkat, lezeš mi na nervy. No, jak může vám láska lézt na nervy, že jo? Tak to znamená, to je formální oslovení, ale tak mě zajímá, vy s tím máte lepší zkušenost, jestli je dobrý to taky používat zpětně, jako. Já jsem preč, oni jsou třeba doma. X se pýtajte. A tohle to, že žena nadává, když muž není doma, když je v práci, tak je to dobrý, ne? A oni pak nadávají, když jste hodně dlouho doma, tak taky některý nadávají. Co pořád děláš doma, že jo? Já se s manželkou například nehádám vůbec. Vůbec to. Takhle. A můžu se jenom zeptat, kdy jste se viděli naposledy? Ano. Napísa radšej. Pět dní dozadu, ale to nie je riešenie. Sem tam je, ale napríklad u nás sme si povedali dávnejšie, že nám to, takto, aby som to ešte uvedol. Ja som svoju ženu stretol, keď som mal 17, som znovu 18 rokov a je to moja prvá. Jediný to môžem povedať z nás. Ďakujeme. Zdravíme domov. Ja som chcel povedať, na margo tie naše to sklady. To není taková výhra, dôležitá je poslední, ne? A... Len som chcel dodať, že vlastne máme tú skladbu, že ty si moja prvá a. Ja, čili vy ste pořád v detství. Je to tak. No, oni keď sa hádajú, tak jej spieva, ty si moja prvá a dúfa, že to niečo vyrieši, ale... Nedávno prišiel môj syn, má 17 rokov, v srpnu, v auguste, Jakub, a hovorí, tatino, prosím ťa, vieš mi povedať, koľko si mal holek? A ja hovorím, synu, zďaleka nie toľko, koľko som mať mohol. Áno. A syn hovorí... Taková šalomovská odpoveď. A synátor hovorí, prestaň filozofovať, povedz mi to číslo. A ja hovorím, synček, úprimne, jediná žena v mom živote je tvoja maminka, od frérky až po dnešok. Syn hovorí, prosím ťa, mamka spí a ja nežerem seno, dobre? Hovorím, synu, tak to skúsim ešte raz. Hovorí, nie, už neskúšaj, nesedí to. Hovorím, prečo? Vy máte pesničku, život je pridlhý na jednu lásku. Áno. Hovorím, áno, ale to napísal tvoj strejda Ivan. No u vás ty texty můžou ještě zbudit taky doma určitý reflexe, že jo? Co? Jako protože ta žena se může zeptat, jak tě to napadlo? Je to jak autor knihy, keď napíše knihu podle mě, která musí být šťavnatá, aby zaujala, tak to doma takisto musí vysvětlovat, ale... A čo potom ty a tvoja sestra? No.
ty ale dneska rúbeš, brácho. Až to bol problém, keď to autori vysvetlovali. Jo. Ja som to nenapísal. No ale tak vy máte teda idylický manželství, jo? Ano. Já jsem se ptal bratra tak. Vypadá to, že lžete hromadně. No ne! Kapela No Name nám, No Name nám ještě na konci zahraje. No Name nám je dost blbý.